Tak, panové, díky moc, že jsi přijal další pozvání do podcastu Proti Proudu. Jsem rád, že tě tady mám. Ahoj, já děkuji za pozvání. Já bych to možná chtěl začít trošku od tvého dětství, protože mám pocit, že už dětství nás všechny hodně formuje a dává to takový zajímavý background tomu, co vlastně děláme a k čemu jsme se dostali. A ty to dětství máš takový, že spoustu lidí z České republiky si to asi ani nedokáže představit. Můžeš posluchačům nebo divákům trošku přiblížit. Jak jsi vlastně vyrůstal, jaký byl tvé dětství? Um, hezká otázka. Já to občas ne, dost často říkám, když mám nějaké vystoupení. Já jsem se narodil v Bagdádu, v Iráku, v roce 80, takže vlastně já jsem z dvojčat, mám segru dvojče, takže jsme se narodili oba dva do války, dá se říct. Ten, tenkrát to zuřilo mezi Irákem a Iránem. A takže to dětství, ne, že bych na to nerad vzpomínal, ale je to, bylo, bylo těžké období, vlastně ta válka trvala 8 let a asi, vlastně nevím, jestli si to dokážeš představit. Právě, že vůbec. <laughs> Místo toho, že řešíš klasické věci, já nevím, zlobit mámu, tátu a tak, tak to jsme taky dělali, ale tam řešíš daleko důležitější věci a to, jestli Jestli přežiješ ten dnešek a, a, v té době se bombardovalo tak, že vlastně nebyly žádní laserem naváděné střely nebo tak, takže ne, se nevědělo dopředu, kam co spadne a dost, dost to bylo na hraně a bylo to plný strachem, že? Takže, takže vlastně to mý hodně jako vlastně dá se říct, tam, tam to bylo hodně o, těch, o tom strachu a bojovat s tím. Ale pamatuješ si třeba, jak ti to rodiče vlastně jako vysvětlili? protože ty, jako ty, když to vyrůstáš, tak si neznáš žádnou jinou realitu, ne, než to, mm -hmm. co vlastně se odehrává kolem tebe. Ty nevíš, že vlastně je nějaký jako jiný svět, kde možná se člověk nebojí každému život a, a řeší, jestli půjde na tuhle prolizačku nebo, nebo támhle mm -hmm. za školu. Ale my jsme měli taky prolizačky, si myslím. <laughs> Ale no, rodiče, dělali, co mohli. Že? podle mě tomu dali maximum. Já si pamatuju otce, když vlastně on jako zpětně, když, když, nám to pak jako vyprávěl. Že? Takže když vypukne válka, prostě tam nemáš elektřinu, tam nejsou základní takový ty vlastně standardní věci, které člověk má denodenně, takže, takže my jsme svítili prostě svíčkama, různýma možnýma petrolejkama, já nevím teď, jak se to řekne přesně česky. Jo. Jo, a, takže i když samozřejmě se snažili to zlehčit nebo udělat nám to tak, aby jsme se z toho nezbláznili, tak ten, ten strach a prostě ta atmosféra tam byla vždycky a právě dítě se dívá na, na, na rodiče, vlastně jakým způsobem se chová, co dělá. A, a, my jsme takový kopie, že jako každý jak svým způsobem kopie jako svých rodičů, takže když měli ten strach, tak my jsme ho taky měli a, a, a tak dál. No. Tak dělali, co mohli, ale myslím si, že i tak bylo to dost ostrý. Už třeba zákulisí toho, kdy padlo to rozhodnutí Siráku odjet a, a přijet do České republiky, nebo jestli vlastně byly nějaký nějaké jiné možnosti třeba v tu chvíli? No, jako ten, nebo takhle, proč, proč vůbec Česko nebo Česká republika. Můj otec ten tady studoval v 60. letech a už tehdy věděl, že vlastně tady to má rád a zůstane tady. My jsme kordové nebo respektive ani jakoby kurdský národnosti, takže ani si myslím, že se tam tak extra dobře necítil nebo já ne, nemůžu za něj mluvit. A, a jak, jak tady studoval, tak měl skvělý roky, že jo, na výšce užíval si to a věděl, že chce zůstat v Evropě. Nicméně pak se vrátil do toho Iráku, teď nevím z jakých důvodů, a padla válka, padly hranice a nemohlo se na dalších deset let pomalu vůbec nic, ani vycestovat nic. Takže jakmile to skončilo, tak ta, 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 ta volba byla jasná. Prostě musíme pryč. No, ono se to pak ještě komplikovalo trochu <laughs> mezi tím. Byl se třeba od té doby vlastně od tvého dětství někdy zpátky v Iráku? Máš tam furt nějakou rodinu nebo máš tam jako nějaký, nebo všechny ty vazby jsou vlastně zpřetrhaný? Hele, to je zajímavá otázka. Já teďka hodně řeším vlastně jakoby rodovou linii, ale ne, ne z toho úhlu pohledu, že vlastně rodina a tak Nebyl jsem tam a ani tam neplánuju jet, nějak mi to vůbec neláká. Ale spíš, já jsem teďka řešil taky spíš EZO věci s jednou paní, kde jako, že čerpáš nějakou energii nebo něco z minulosti a a tak to zkoumáme, ale spíš zkoumám to hodně jako do hloubky a do té Mezopotámie a Babylonu a takhle. Zní to možná blbě, ale vůbec se mi jako ani po rodině, po nikom nestejská, protože já jsem vlastně utekl z války a tady je dobře. ještě hmm, hmm, hmm. zajímá, vlastně, jsi řekl, že, že, vlastně pocházíš, nebo že, jste kurdové, nebo že jste byli kurdové. Hmm. Já nevím, jestli jako udělat takovou trošku geopolitickou odbočku, ale hmm. mě vlastně přijde zajímavý, a sám tý situaci moc nerozumím, že vlastně kurdové ve všech těch státech, kde žijou, jako nejsou moc oblíbený, že je to je taková hmm. ta menšina, jako často utlačovaná, ať už se bavíme o, o Sýrii, nebo o Turecku, nebo o prostě těch dalších okolních státech, tak vlastně vždycky to je hmm. jako menšina. Jasně. Hele, já tomu taky vůbec nerozumím. <laughs> Moje mamka je Arabka, ta má část rodiny z Emirátu, z... A, takže my to máme doma tak jako, že kurdsko arabsko teď nevím prostě, jak to říct. Nicméně vím, že ono koduje docela hodně milionů a jsou rozprchlí tak nějak různě po těch státech, Irák, Sýrie, Turecko, Irán atd. a tak dál. kdyby se dali dohromady, je z nich údajně největší jakoby, stát mezi těma státama, takže asi proto jim to nechtějí umožnit. Ale politika je úplně číslo 485 priorita v mém životě, takže vůbec to neřeším a já už neříkám, jestli, jako bych si, že já jsem tady nějakých skoro 30 let a prostě žiju tady, jsem tady doma a amček, jak se řekne. <laughs> <laughs> já vím, že my, když jsme se bavili před tím rozhovorem, tak ty si vlastně ten svůj život trošku říkal, že to dneska zpětně vidíš na takový různé dekády. Že přesně první ta dekáda byla ta dekáda toho jako strachu, toho boje o přežití, té války. Jaká byla třeba ta další dekáda, když jsi teda přijel do té svobodné země, do České republiky? To bylo někde v 90. letech? Teda? Myslím, že to byl 93, 94, něco takového. A No, to je jako by vlastně, ano, ty dekády, za těch prvních deset let bylo, nebylo nic jiného, než prostě válka, přežít první válku, pak ona byla ještě druhá válka v zálivu, že ta, ta, když se Irák vlastně vtrhnul do Kuwaitu, mezi tím nám sebrali táto vlastně do, do vězení z politických důvodů na tři roky, takže vlastně cca 10-12 let bylo šílených tady z toho úhlu pohledu, pak jsme utekli do Evropy. A tady začal další boj. Že jo. Teď vlastně Kručina, který řešil úplně nic jiného, najednou vlastně musel okamžitě pochopit kulturu, jazyk, zvykosti, a což tohle jako v pohodě. Největší šok pro mě byla ta svoboda. Vlastně najednou, najednou jsem tady mohl všechno šlo vlastně tam člověk co, co v rámci možnosti si mohl dělat všechno nebo nějakého zákona a nebyl na tebo žádný byč prostě a tak dále. Čili eh, totální fundamentální změna hodnot všeho možného postojů, názoru, co bylo špatně tam, tady je dobře, co, co je podle jakoby, zvyklosti tady špatně, tak tam zase bylo dobře. Takže tahle ta adaptace a to mi trvalo dalších deset let, bych řekl, než jsem to konečně jako dostal pod kůži, i když já jsem ti to taky asi říkal, náš otec v tom byl dost nekompromisný, protože on už v té době uměl česky a žil tady, nevím, 10-15 let, tak nám, dětem, já mám tři sejkry, takže řekl, máte dvě možnosti, buď se adaptujete tak, že opravdu tady budeš doma a... Neš následovat všechny ty hodnoty a tak dál, a anebo tady otvírám dveře a, a jet zpátky do, do té díry. <laughs> takže bylo to dost. Ta adaptace proběhla hodně rychle. Nám trvalo tři minuty to pochopit. To je byla výchovná metoda. A vlastně od té doby je to, takže, nebo těch deset dalších let bylo, a to byla střední, než jsem se dostal na na výšku, tak ta adaptace na ten nový mindset. Hmm, hmm. Mě by ještě zajímalo, jako je to tak, jako, že zkoušíš třeba hranice, zkoušíš, co je povolný a takhle, nebo je vlastně člověk tak vděčný, že ty hranice zkoušet nemusí a byl si ten jako vzorný student, který je vděčný za to, že dostal tu životní šanci. Jo, jo. Tak já jsem vděčný každý ráno za, za to nový ráno de facto, čili, což je zajímavá, Věc, kde já říkám, že vy, vy, my, my jsme tady prostě v, v takovém luxusu, jako vlastně raj na zemi, do, doslova, že vlastně nic nechybí nikomu, všechno máme. Kraviny, co řeší každý pomalu, každý den, tak jsou úplný úplně nesmysly. Nicméně, mm, ano, já jsem za to nekonečně vděčný, i za to, za tu odvahu, co měl náš otec v té době a řekl, že pojďme do toho uděláme to, když jsme museli začínat od nuly. On musel začínat od nuly samozřejmě s rodinou na krku a e, zkoušet vzkoušet hranice. <tíž> je, jako, já nejsem ten typ, který by provokoval vůbec právě. Já jsem jako spíš, mám rád systém, mám rád řád a <kühm> spíš zkouším svoje, sam sebe, jo, jako hodně, než bych jako zkoušel. Jako, nevím, no, asi úplně ne. <tíž> Mě přivádíš k tomu, té vděčnosti, ono to je samozřejmě hodně daný tou perspektivou, že jo? Ve chvíli, jako nemáš tu vnější perspektivu, tak e, si myslím, že jako pro lidi není přirozený tolik oceňovat to, co mají. Napadá tě, je. jako víš, jako jak se k tomu dostat i ve chvíli, pokud člověk jako nevyrůstal ve válce. A nebo vlastně ty za těch 30 let už taky musíš vlastně být hrozně zvyklý tady na to, víš, jako jak si udržet tu mm -hmm. vděčnost, protože já to sám vidím na sobě, že jo? Prostě já nevím, teď mám postavený barák, něco, o čem bych před pěti lety jako snil a byl to ten dostižný cíl a vlastně pak to člověk má a, a ta hedonická adaptace a to zvyknutí je tak rychlý, že vlastně dneska už se neprobouzím s tou vděčností, jasně. co se mi podařilo, ale vlastně <laughs> už je to ta nová norma, jo. A, a stěžuju si, že mě v noci poštípali komáři, že jo? No jasně, a tak asi na komáři se stěžujeme všichni, ale, <laughs> ale vlastně, dobře, jak to říct, jo, ono, ano, opravdu, když máš s čím porovnat, tak pak je to úplně něco jiného. A pak samozřejmě člověk je, bohužel je vždycky vděčný zpětně, když o něco přijdeš. To je klasická, klasická naše vlastnost lidská, dá se říct. Ale to porovnání a tu možnost, že vlastně vidíš A a B, tak to je jak nezaplacení. A myslím si, že ne každý to vidí, myslím si, že málo kdo to vidí a takový, teďka se nechci nikoho dotýkat, ale už jako spíš ta starší generace, která furt si na něco stěžuje, tam mladší už je na tom líp, protože vlastně oni už to vidí, dívají se na ty zprávy, dívají. Já, já, mám, já mám takový pocit, že nesmíš být takzvaně bajest. Já nevím, jak se to řekne česky přesně, to znamená. Zaujatý možná no, no, nebo nějaký ovlivněný. No přesně tak. tak, máš svůj úhel pohledu no. na nějak na ten svět a nechceš ho měnit. A mladší generace je na tom dost líp, bych řekl, protože se dívají zleva zprava, dívají se na to co se děje ve světě, dobrý i špatný a pořád těm lidem chybí ne všem, ale spousty lidem chybí jako možnost sebereflexe nebo vůbec nějak ty reflexe a, a, a říct si dobře tady A B a, a jdu to porovnat nějak. Jo, takže vděčnost, <coughs> někdo ji má v sobě zabudovanou, že jo, tak já třeba mám, já mám děti, teďka už dva kluky, dvojčata a když jíme spolu, najíme se, jdeme prostě od naše talíře, tak vždycky říkám kluci, tak co, co, bude následovat, tak jsme naučení, že řekneme díky mami za jídlo, když ho udělá máma, nebo díky tato za jídlo, a pak díky vesmíre za to, co mám. Jo, vlastně jako já jsem trochu, nechci zajíždět do nějakých tady těch EZO topiků a tak dál, ale vlastně jenom mít tu vděčnost k tomu, že protože není to samozřejmě. Opravdu hmm. ne, i když si myslíš, že máš všechno, je to hrozně jednoduchý ze dne na den přijdeš a všechno taky a je třeba k tomu nějak přistoupit. Tak, mm. Ale jako vlastně se mě navet, že možná jako budování tady těch zvyků, jenom třeba jako poděkování za jídlo, jsou možná takové jako denní připomínky, víš, jako mm -hmm. OK, teď si vlastně jako znovu připomínám a připomínám, že to není samozřejmost, což možná tady ty mechanizmy jako vkládat si do života vlastně není špatný. Mm -hmm. je to... Tak ono i z úhlu pohledu psychologie, já jsem e, mezi tím, co jsem udělal, různý ty školy a tak dále, tak dodělal jsem i men, change management a psychologii, vlastně sociologii, neopět do hlou, hloubky, ale ta vděčnost a ten pocit, že můžeš říct díky za něco, ono to i psychologicky o, o, strašně pomáhá, jako obrovsky. Jo? Čili e, já bych to doporučil. <laughs> ty si trošku načnul to téma vzdělání. Ty jsi jako ze všech lidí, co znám, asi jeden z lidí, kteří jako nejvíc investoval do, do, vzdělání, ať už, ať už jako času, peněz a tak dále, že by studoval nějakou vysokou školu, pak si, pak si dělal ten Hyper Island, mm -hmm. což je vlastně, jestli ty popíšeš taková vysoká škola ve Švédsku, nebo jo, jo, kurz. To, jsou to, švédové. Plus to jako vlastně spoustu dalších kurzů. Mm -hmm. Nedávno jsme žartem říkal, že si možná už mohu mít dva byty v Praze, kdyby si vlastně necpal peníze tady do těch typů vzdělání. No, když, když bych to vzal v té době, jsem do toho dal ty peníze, tak a tu hodnotu těch peněz je, že jo, tak dneska už bych si asi koupil tak maximálně garsonku. <laughs> Ale je to tak, no, já jsem vlastně věčný student a myslím si, že ono to je, není to nic proti ničemu, naopak vlastně ono, když se díváš i na, na the future of work a nevím, co všechno teďka se řeší, Eh, tak eh, máš hard skills, eh, máš prostě soft skills a teďka vlastně jsou takzvané meta skills, jo, a to jsou a mezi, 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 ně patří jako schopnost se pořád vlastně učit, protože to, co umím teďka s tebou, sedíme tady třeba za měsíc, už bude jako outdated a třeba to udělat, jo, jít na nějakou rekvalifikaci nebo cokoliv, jo. tak, ale já to mám v sobě, já vzdělání je moje téma, zabývám se tím dlouho, Sám, sám mám koncept vlastně základního středního vzdělání tady v Čechách, který už nějaký dva, dva roky, rok a půl píšu, posouvám s pár lidma, eh, nazývám to Flow, vlastně jakoby škola Flow a eh, hraju se s tím. Nicméně ano, já jsem vystudoval umělou inteligenci, kdysi, když ještě nikdo ne, pomalu nevěděl, co to je umělá inteligence, zase nejsem tak starej, <laughs> takže bylo to v roce 2005, co jsem dostudoval školu v Plzni na Kyberně a potom, potom jsem si vydal vlastně takovou tou cestou, že zakládá jsem různé firmy s různýma, z úžasnými lidma, úžasnýma lidma. A pak, pak jsem se rozhodl, že zkusím ten Hyper Island. To je škola, která je hodně zajímavá. Mají různé programy a Spočívá to v tom, že přijdeš do té školy a oni ti řeknou, vlastně nemáme předměty, nemáme ne, třídy, učitele, nic, jo, ale ty jsi schopen mít magistra za, za rok. Jo, de facto. Je to hodně projekt based vlastně škola a bylo to super. <coughs> tam, tam, bylo tolik aha momentů, kdy vlastně zjistíš, že ty, ono fakt to vzdělání jde udělat jinak, než, než jako u nás přes zkoušky, zápočty a bu, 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 A, no a mezi tím ty bláho... Nevím, jako fakt desítky kurzů a jezdil jsem i tady po Evropě jo, stalo to hodně peněz. No. <laughs> Mě by možná zajímalo, jak poznáš dobrý vzdělání nebo dobrý kurz, víš, protože dneska zároveň těch kurzů a možnost někde se vzdělávat a nachytřovat je hrozný množství. Jo? Vlastně ať už od nějakých jako free věcí na internetu po, po jako relativně levné věci na internetu, různé <laughs> jako infoprodukty, online kurzy a tak dále, <laughs> po tady ty třeba vysoké školy zahraničí. Víš, jako jak se možná v tom zorientovat a když tady něco vidíme, něco mě zaujme, tak jako zjistit, jestli, jestli. jestli to má tu hodnotu. Mm -hmm. um, jo, jako pro mě, třeba já si myslím, že já jdu po, po use sech, nebo vlastně potom po těch vlastně výsledcích, jo. to znamená, já se podívám na to, co ty lidi z té školy pak dělají, jo, Stanford, MIT a tyhle z třeba školy už mají vlastně už oni nedělají žádný marketing, jo, žádný pr -ko, ale dělají to všichni ti startupisti nebo jako že úspěšní lidi, co chodí po světě a podíváš se na LinkedIn a tam vidíš prostě Stanford a podobně. Jo. Čili to je podle mýho jeden z takových těch jedno z těch kritérií a to je, co ten člověk, ty lidi, co lezou z té školy dělají a když ta, ta škola umí dobře odkomunikovat a umí prostě napsat hezký, já nevím, blog post o tom, že tam lens s těma založili XY a jo, tak to tě začne inspirovat a řekne si, asi hele, to je dobrý, stejně hmm. vůbec na tom nezáleží, protože, jak říkal můj děda, vlastně nezáleží, jestli půjdeš doleva nebo doprava, strašně záleží na tom, co pak uděláš. Že jo. Takže, takže vezmeš si to vzdělání a když si to hodíš do šuplíku, tak je to k ničemu. To je možná druhá otázka k tomu. Jsem tomu, že ty si tím vzděláním vlastně strávil hodně času nebo v ruce učíš. Jak si z toho vzdělání odnís maximum. Víš, protože zase vidím jako spoustu příkladů. Uh -huh. Člověk, který jde na stejný kurz nebo stejnou vysokou školu nebo něco. A někdo si z toho fakt odnese maximum a někdo tím Jasně. tak jako propluje a vlastně po roce to v něm moc nezanechá. Hmm. Ale možná taky jedna z těch věcí nebo důvodu, proč já pořád zkouším ty školy a i teďka vlastně furt zvažuju něco, nějaký PhD mám nabídku, si jít dělat ještě nějaký PhD další a tak dál, je, že ten člověk musí vlastně, jako tam, když se trefíš s tím svým talentem, jo, což definice talentu pro mě je, že ti to, že ti všechno jde od ruky. Že vlastně jdeš do práce, vrátíš se večer domů a jsi na narvaný energii a řekneš, ty, to, byla, to byla zase jízda. Tak ty se s nám našel. Jo? A pokud tohle se potká, ten talent, nějaký ten vlastně, prostě vlastně ty vrození, co, co jsi, to potká s tím obsahem i, i, i s tou formou, pak si myslím, že tam to je super. Jo? Spousta lidí studuje jako věci, které nesnáší, prostě, protože ne, ne, ne že neměli na výběr, protože kámoš, kámoška, táta, mamka, prostě něco. mnoho lidí ani neví ve 30, ve 40, vlastně si dělají to, co chtějí dělat, nebo ne. A takový člověk nemůže si z té školy odnést pomalu nic, jenom ten papír, protože on pak stejně zjistí, že jde dělat něco jiného. Takže to kritérium pro mě je vlastně, co je ta tvoje silná stránka. Jo, a potom mít, proto jsem mluvil o tom, že jako píšu vlastní koncept střed, základního a středního eh, vlastně vzdělání, protože <coughs>, úplně mě ničí to, že ty děti, které lezou, a já jsem byl jeden z nich, jako vlastně šel jsem studovat něco, co jsem si říkal, možná to někdy použiju, jako já jsem za to vděčný, ale. Ehm, No, když se to potká, tak je to dobrý. Tak z toho máš uh, docela dobrý. Hmm. Trošku si načnu to téma jako hledání svého talentu nebo svých silných, slabých stránek. Mm -hmm. Jaký ty dáváš lidem, přesně, který za tebou přijdou nebo je potkáš a ať už jim, asi možná i jedno, jestli jim je 15 a nebo jim je ano, 30. Přesně tak. Já mám, uh, my jsme se bavili o tom frameworku, který jsem dal dohromady za nějakých těch Řekněme 10 let, co se tím zabývám a vedu vlastní workshopy, nějaké školení, dělám, dělám to i ve firmách, vlastně jako objevení talentu, upskilling, reskilling vlastně lidí a tak dále. Tak na to buď přes, řekněme, psychometrii, to znamená, existuje mnoho testů, které ti ukážou introvert, extrovert, umím tohle, nebaví mě tohle a nebo pak je to práce s, s vlastně s tím člověkem na, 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 na úrovni toho, že já se třeba tam lidí na workshopech, a co jste, když jste byli malí děti, co vás nejvíc bavilo? Jako řekněte mi, co vás nejvíc bavilo? A samozřejmě to je jako jedno, jedna z mnoha jako otázek, tam, tam metodika je celá kolem toho nastavená, že E, e, nutím v úvozovkách lidí jako se nad sebou zamyslet a reflektovat vlastně jako minulost současnost a svým způsobem trochu i předpovědět budoucnost, kdyby mohli. Kdybych ti řekl, máš ne, nekonečný zdroje, peníze, lidi. Co bys dělal? Co bys dělal? Vlastně, jako, co, co bys postavil, co bys zařídil a tak dále. A je to docela síla, protože třeba jako. <laughs> spousta lidí u toho začne brečet a začnou, já nevím, emoce, protože zjistí, že vlastně oni neměli možnost se nad tím zamyslet, jo, to byl takový diktát, Stři základka středním, tamhle musíš, tady toto, a pak najednou zjistí, že vlastně OK, abych asi chtěl dělat něco jiného. Takže je to taková kombinace toho jemného vlastně dotazování různých to a, a, a pak i používám hodně data a psychometrii a testy. Hmm. Myslíš si, že ty lidi mají v sobě to, že jako chtějí něco dělat, že chtějí něco pracovat. Víš, protože já mám pocit, že možná spoustu 15 let ti řekne já chci hrát do hry. Uh -huh, uh -huh. A spoustu starších lidí ti řekne, ale nevím, já chci ležet na zahrádce. <coughs> Jasně. Uh, ty kdo to byl? Existuje knížka Tri Trillion Dollar Coach, myslím se jmenuje. Od, hmm. Aha. Vím, co myslíš, takový ten člověk, co, co koučoval přes, Apple. Přes, a... Přesně tak, všechny, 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 prostě největší top. Jo, jako hodnota, vlastně valuace těch firm, kde koučoval, je trilion dolarů, jo, takže uh -huh. um, úžasná knížka, vřele doporučuju a vlastně on tam říká coach the coachable, jo, to znamená ne, nemá cenu strávit čas s někým, kdo to prostě nechce. Stejně tak, když přijdeš na fyzioterapii, tak fyzioterapeutka uh, ti řekne, vy mi musíte pomoct, jako sám jinak já to neudělám. A to je to samé. Prostě učitel se když jak je připravený. A ke mně třeba na ty workshopy chodí lidi, kteří už ví svým způsobem, eh, 15 letních moc tam nemám. Přiznám se, že ten průměr je takový spíš 30 plus. A ty lidi už sedí a opravdu vidíš, jak mají devku z toho, že musí řešit jako zásadní otázky. V uvozovkách devku ono to probíhá úplně úžasně, jako vlastně super energie. Ale vidíš ten fokus, jo, mají ten papír a jedou a vlastně zkoušej to. Hm. Já si myslím, že jedna z klíčových věcí tady k těm, vlastně k se dopracovat je nějaká sebereflexe, že jo, dokázat se hm. možná hm. jako analyzovat hm. i sám. A... Hm. Tak sebereflexe je základ. Je. vlastně si pamatuju, když nám na tom hyperu řekli, nebo se ptali, jaký je rozdíl mezi takzvaným krysým závodem, nebo tím vlastně, že seš v kruhu. Pořád seš v kruhu, pořád se objevují stejné problémy, řešíš stejní lidi a tak dále mezi kruhem a spirálou. Jo, já jsem, možná jsme si to kreslili, jak jsme byli spolu na tom kafi, a, představte, nebo představ si prostě kruh, jedeš furt stejně a ta odbočka spočívá v tom, že ty tam začneš reflektovat, jo? položíš si jednoduché otázky. Co se stalo, jak se to stalo, proč se to stalo, jak mě to ovlivnilo, jak jsem se u toho cítil a tak dál. A důležitý je vlastně položit si ty otázky a vzít si z toho nějaký insight, nebo, nebo vlastně zo zobecnit to, nějaký zobecnění a říct, OK, tak já to vidím a tohle příště fakt neudělám. Jo, jenom vlastně v promítním byl bez, že vstoupí do stejné řeky dvakrát, když není úplně nejlepší. Jo, a, e, ale zase ta míra toho, kdy ten člověk je schopen a nebojí se vlastně, jako ona sebereflexe není úplně jednoduchá, protože lidi se bojí, co se tam objeví a neradí, jako, že jo, to známe taky, lidi se neradí, jako vymění obecně, tak jako, není to jednoduchý. Nicméně reflexe je ten klíč k tomu, abys utekl z toho kruhu do nějaký spirály. Já, mě napadá, jako to mluvíš, že jako velká část toho je nějaká jako přijímutí osobní zodpovědnosti, protože jako zná, asi známe nebo slyšeli jsme o spoustu příbězích lidí, kteří Třeba stále dokola vstupují do vztahů, které vlastně pro ně nejsou dobrý. Že jo? A ty lidi, i přestože třeba když nad tím přemýšlejí a snaží se o tu sebereflexii, tak si říkají: Hele, potkávám špatný kluky nebo potkávám špatný holky. Mm -hmm. že jo? A, a ne, zase každý dokáže říct: Hele, možná to není tím, že potkávám špatný kluky nebo holky, ale možná dělám něco já špatně, nebo možná, možná to je ve mně. Tak, já, jako, díve, já nejsem psycholog nebo psychoterapeut, ale vím, že. Taký to kliše, že když se s něco změní, tak začni u sebe, opravdu platí. A e, vlastně, když se ti něco opakuje od života, to přeci nemůže být o, o, těch ostatních, ale o tom, že já něco dělám asi špatně. A celý se to st jako stočí zpátky k jednomu bodu a to je strach. Člověk, který umí překonat vlastně určitý strachy, začít věci dělat jinak. Já mám takovou prostě na počítači vlastně na, na eh, kde tam pořád mám jako když si naposledy udělal něco jinak. Jo? A, a, je to o tom, že nebáce se, eh, mozek má, prostě má hrůzu z toho, když, když máš dělat něco nového, protože amygdala se zapne a najednou prostě jako neznámý pro nás je prostě, hele, ono mě to zabije. <laughs> jo? A radši to nedělej. Takže lidi, kteří se nechtějí měnit, těm se, já se nedivím, protože se bojí. Takže když pochopí, že je to v pořádku, že strach má dvě roviny, ta, ta, tu zdravou a tu nezdravou, že jo. Zdravá, že neskočím pod tramvaj, nezdravá, že vlastně nejsem ochoten nic změnit, protože se bojím a přitom ta změna je daleko k lepšímu, tak i to se třeba probírá, nebo to, to řešíme na těch workshopech a tam vidíš jako taky ten. Nechci říct aha moment, ale ty lidi prostě najednou dostanou ten prostor. On je hrozně důležitý taky, s kým ty věci řešíš. Jo, taky potřebuješ tu pomocnou ruku málo lidí to zvládnou vlastně vlastní cestou. A, takže strach. Hmm, hmm já jsem koukal, že jeden z těch věcí, který řešíš na těch workshopech, je i schopnost přijímat feedback od ostatních. Myslíš si, že to je něco, hmm. v čem mají lidi obecně problémy? Ty feedback. <coughs> Pardon. Feedback je super téma. Já si pamatuju právě, to je tak 2013-2014, kdy vlastně já jsem vykopil první workshopy tady v Čechách a svým způsobem. Myslím si, že, že, jsem byl jeden z těch prvních lidí, kteří tady chodili po trhu a říkali, feedback je, je dárek. Já teď se to používá všude, různé agentury, různí lidi který, a já jsem za to vděčný, že vlastně se to předává dál, je to úžasný. A feedback je skutečně dárek, ale člověk musí pochopit vlastně, proč je to dárek. A že to je právě o tom, že feedback je zrcadlo, který ukáže věci, které ty nejsi schopen vidět. A neexistuje, abys aby měl takovou sebereflexi, že vidíš všechno. To prostě nejde. Jo? Tam existuje model, který mu se říká Johari Window. Klidně vygoogli, mrkni na to, a to. To mluví o tom, že člověk má čtyři oblasti své osobnosti. Jedna z těch oblastí je ta, kterou všichni vidí a já ji nevidím. A to nejsem schopen posunout nijak, než, než si požádat o feedback. A říct, ale řekni mi, prosím tě, nebo tak to, to byl hodně osvícený slovek, který bych chodil a ptal se na feedbacky. Ale feedback, já říkám, je dárek, protože ty ho dáváš kolegyni, kolegovi nebo komukoliv, mamce, prostě partnerce, jako dítěti. <coughs> a říkáš jim, ale tohle děláš, eh, podle mě by to šlo udělat líp a prostě předáš jim to. A nechceš ty lidi měnit, jenom jim ukazuješ určitý roviny jejich života nebo osobnosti, které nejsou schopni vidět. To hmm. možná dobrý ten bod, nechceš lidi měnit, že jo? protože jako často zase. To je měnit... bez šance. No, jako že je to... často v nějakých partnerských stáhách vlastně eh, <laughs> moc negativního feedbacku s cílem někoho změnit, taky asi není úplně. Co, ani náhodou. <laughs> prostě, to, je, to, je, takový jako taková utopie. No. To, je, to je nesmysl, hlavně ta změna bude dočasná a zase se ten člověk vrátí do, do starého normálu v uvozovkách a a nazdar. <laughs> Jak to třeba děláš ty? Říkáš si furt o feedback? Nebo jako snažíš se zase tohle nějak jako vložit do tvýho života na nějaký konzistentní bázi? Protože já mám pocit, víš, jako u mě to třeba funguje takže že teď se o tom pobavíme, já to dva, tři dny budu někde dělat a třeba snažit se jako víc feedback nebo víc to přijímat nebo něco. Ale hmm. pak jako často sklouznu zase do té staré cesty. <coughs> pardon. Ano, to jsou dvě věci. Máš, máš vlastně jako by to, to zjištění, to znamená, je tady něco, co bych rád dělal a, a pak se trvat v tom a jako u feedbacku, tak já jsem třeba ty feedbacky vůbec nikdy nechtěl, jo, já jsem vlastně vyrůstal, jsem, jak říkám, rodina je základ, naši udělali maximum, co mohli, ale taky aplikovali paterny, který oni dostali od svých rodičů atd. a tak dál a pro každýho, když se řekne, ale dám ti feedback, tak žadu na kobereček a něco špatně. Takže nikdy jsem ho nechtěl, pak přišla škola a tak dál, čili úplně klasický, vlastně to, co všichni zažíváme a zažili jsme a tak dále. A tudíž nechtěl jsem ho nikdy. Jo? Pak je až ještě vlastně, když se o těch eh, etapách životních nebo dekádách, mhm. tak mezi 20 a 30 já jsem se snažil tak vlastně zapadnout do té společnosti, že jsem začal nosit různé masky a nebyl jsem vůbec sám sebou. A vůbec jsem jako feedback, to bylo poslední, co jsem chtěl, protože moje ego bylo tak na, na fouklí, byl jsem tak úplně mimo. Jo? A to byly strachy a to bylo úplně takové jako ty vrstvy toho asi i dětství, který ono to kulminovalo do mých 30 let, kde jsem se málem jako zhroutil a řekl jsem si tak a dost, jdu to dělat všechno jinak. A od té doby vlastně té těch 10 a 10 let to zpracovávám a jsem vděčný za jakýkoliv feedback. Ale člověk, který má ego, to znamená ego jenom manifestace vlastně jakoby strachu, tak ten si neřekne o, o, o feedback. A řekne si možná jednou, dvakrát, nějak to dá, a pak už se k tomu zase nevrátí. Ale pokud se zpětně podíváš, jak říkáš, tady na to období, kdy si nosil spoustu masek, na druhé straně to je období, kdy vlastně jako přišly nějaké první úspěchy, ne? Jsi říkal, zakládal si první firmy a jo, tak dále. Jo, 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 ano. Um, já, já, to na, já jako na, to období úplně ne, že bych nerad vzpomínal, bylo to fakt těžký v tom slova smyslu, že vyšel jsem z vejšky, teď jsem pak studoval ještě rok v Lisabonu, byl jsem na PhD vlastně s, s tím, co jsem jako vlastně všechno v té době studoval, což byla kyberna a umělá inteligence. Založili jsme nějaké firmy, něco se povedlo, něco se nepovedlo a bylo to dobrý. Pak já jsem ještě pracoval, na, třeba i v, já jsem nikdy pro nikoho pomalu nepracoval, ale dělal jsem pro reklamní kreativní agentury, <laughs> Jednu chvíli, jednu chvíli, jsem měl třeba jako vlastně globální projekty, velké značky a opravdu bylo to super. Nicméně bylo to velký, jedno velké divadlo. Já jsem vlastně chtěl mít to auto, chtěl jsem mít ten byt, možná i ten, ten důvod, že já jsem měl ty peníze na účty a řekl jsem si, ale víš co, já to prostě nebudu dělat, tak nejdu si pro hypotéku a nebudu tady platit 30 let, já to udělám prostě jinak. Vzal jsem ty, ty peníze a narval jsem je do školy nebo do cestování, nebo do toho, že eh, mě to prostě přineslo a to je jedna rovina toho, že společnost a chceš vypadat jako všichni ostatní a tak dále. A druhá věc je, že já jsem fakt nevěděl, kdo jsem. Jestli jsem ten kluk z Bagdádu, nebo jestli jsem ten kluk z tady z Plzně nebo z Prahy. Já jsem studoval a žili jsme v Plzni. A jestli jsem prostě takovej makovej a byl to hrozný rozpor. Eh, ale nějak jsem to asi přežil, dal jsem to. E, a ty masky samozřejmě to s tím šly, to šlo roku v ruce. Kdy přišlo možná to uvědomění? Ty jsi říkal, že přišel nějaký moment, kdy jsi z toho možná sesypal, ale zase si říkám, jak jako člověk vlastně přijde na to, jestli možná má nějaký ty masky, jestli by něco měl schodit, jestli by měl víc přemýšlet o tom, kdo vlastně je. Jak, mm -hmm. jak když se na to dneska zpětně koukáš, co možná byly nějaké ty jako znaky toho? Ale to je taková kaskáda. Ono vlastně najednou, kdy se ti začne sypat jedna věc, a protože stojí to na takových hodně chabých jako základech, tak všechno se to rozsype. A to se přesně stalo. Jediné, co zůstalo, byla je do dneska vztah je s s manželkou. My jsme spolu nějakých 18 let, myslím, že plus minus. A jak říkám, to není moje manželka to je člověk, který se rozhodl, že se mnou bude sdílet jeho, její život, takže vlastně jo, moje není nic, jo, prostě to je, to je, což je další koncept, to je na další povídání, ale vlastně to jediné, co vydrželo z té doby. vztahy, kámoši, všechno, všechno, jako na, až na jednoho, dva lidi v mém okolí, tak tam nezůstal nikdo. Jo. A zůstalo zůstal to tím, že jsem vlastně jako hodně makal, a jako podle mě vyhořel, nebo tak hodně blízko. No a to, to začalo. Pak zdraví, pak tam, pak tělo, pak, pak, práce, pak hlava, pak jsem se chtěl rozvést a vodil jsem pryč a tak dále. Čili a začala ta moje pouč vlastně potom sebe, jako uvědomění a hledání. Moje výhoda je, že já jsem, to jsem tě taky zmiňoval, že vlastně od nějakých 8-9 let jako medituju, takže to mi ukázala máma ještě kdysi a a vlastně už to je 30 let, co jako to jedu. Jo, ne, ne že intenzivně každý den hodinu nebo takhle, ale ono stačí, když už možná je ten rituál, tak mě stačí každý den 10-20 minut, max, nemusím víc. Eh, tak tam člověk taky si hodně věcí jako uvědomí a vyčistí, takže přišlo to prostě. Jo? a už, už to šlo jedno za druhým. Jsou nějaký jiný věci Nebo praktiky nebo aktivity, kromě té meditace, které ti v tom hodně pomohly? Mm, sport. Okay. Samozřejmě, <laughs> takže fyzická. Já potřebuji dělat tak jako vždycky nějakou fyzickou jak, jak se, činnost, nebo jak se řekne, jo, abych, eh, eh, jak říká můj fyz, f, eh, profesor fyziky, jsme měli na vejšce vlastně za kterým by the way plánujem jet na, na kus řeči na rozhovor ještě s Petrem Skondrem z Kukumy. to teďka plánujem, že vlastně on říkal, hele člověk jako, my jsme lidi, my jsme jako molekuly vzduchu, jakmile se přestaneš hýbat, tak chladneš a klesáš dolů. Teplý vzduch je vždycky nahoře. A ty molekuly, když se hýbou, tak vlastně vytváří jednak sama o sobě, ona ta molekula vytvoří ten, to teplo, to jí vznáší nahoru ale myslím si, že v tom týmu nebo v té jako skupině, tak to je, ten efekt je daleko lepší. Proto já třeba jako už deset let se zaměřuju na týmy, na stavění týmu, na kulturu, jako třeba firemní a tady ty věci. Spousta biznismenů, mých kámošů říkají, ale ty jsi strašně jemný, jako, ten biznis se takhle nedělá. Já říkám, při vší úctě, já chápu, ale bez toho to prostě biznis nepostavíš. A tudíž vlastně ten pohyb je pro mě taky důležitý. To to takzvaný stilness, kdy seš v klidu a medituješ a jsi odpojený od svého ega, to je super důležitý. Ale pak potřebuješ taky být v tom pohybu a vytvářet to teplo. Mm -hmm. Takže to pro mě bylo jako třeba si, si jdu zaběhat a tam mě napadají nejlepší myšlenky. Já myslím, že to ti řekne spousta tady svých hostů, to je dost podobné. Jo. Přijde i zajímavý, že vlastně m, ty jsi začal, nebo říkal jsi, že jsi studoval mělou inteligenci, dost to jako technický obor, dneska se věneš hodně týmu, hodně nějaký mm -hmm. týmový spolupráci, týmové dynamice a tak dále. Ano. To je vlastně docela velký odklon, že jo, od toho <laughs> jako od těch hard skillů přesně k těm soft skillům tak úplně to... na druhou stranu. Jasně. Mm, jo, <laughs> a, a to je právě jeden z těch důvodů, proč já jsem říkal, že š, jakoby školský systém ne rozbitý, ale vlastně neefektivní. Když, když to takhle je, řeknu asi hezky trochu. Vlastně podle mého musí být. Jako já hodně nasleduji takovýto aparatovo pravidlo. Jo? Já si myslím, že 80% lidí, který je na trhu, prostě dělají věci, které nesnáší. Jo, a nejde to ruku v ruce s tím jejich talentem, s těma silnýma stránkama. Já třeba slabé stránky vůbec neřeším, protože to je úplně zbytečná věc. Udělat z někoho, které, kdo, kdo je slabý v něčem, průměr prostě je nesmysl. Já hledám vlastně jako by takzvaný AAA jako klás lidí, kteří jsou nejlepší v tom, co dělají a prostě jdou dělat to, co umí nejlíp. A pak ten tým slepí z těch nejlepších lidí. To je třeba hajrovací strategie Netflixu. Oni prostě vezmou ačkaře. Postaví z nich jako A plus team, jo, který je prostě super eh, performance. A to, že ten odklon z technologického nějakého vlastně zázemí, backgroundu do tohohle soft skillu, eh, to je přesně podle mýho to, že já jsem měl asi jít studovat psychologii, něco takového a dělat to, protože to mě extrémně baví vlastně, jako t, eh, ono to je zase tam se prolíná i to moje dětství, to, co jsem zažíval vlastně v té válce, co jsem zmiňoval. Když ti mamka řekla, ale utíkáme před bombardováním, potřebujeme, abyste tady ty vzal rýži a segra vzala, nevím, cukr a někdo něco, tak tam už, už ve mně zašla taková ta spolupráce v těch týmech a říkal jsem si, prostě nejsilnější v té místnosti je celá místnost, jo, nebo nejlepší, to není o tom, že já ty, ale my. Takže nějak, nějak postupem vlastně času a i tím, že jsem stavěl vlastní týmy, vlastní firmy, tak jsem si říkal, hele, v jsem se našel. A musím takhle začukat, že opravdu to funguje. Jo, prostě mám, mám, mám to štěstí, mám ten talent na to najít nejlepší talent, udělat z těch lidí jako dobrý tým. A jsem u toho, ale jelikož mám to AI a teďka je to fakt hot topic téma, tak se tím věnuju a kombinuju to a mám rád i v tom jako data, i v těch soft věcech. Hmm. Když třeba teď stavíš týmy a seš třeba najít ty ačkový hráče, jednou věc si řek a to jsou nějaký ty testy a, a ta diagnostika, hmm. ale hmm. pak když se lidi třeba potkáš, na co se jich ptáš? Jak zjistíš, jestli buď to jsou ty ačkový hráči a nebo jestli třeba můžou být já, to je. Trochu pomocí jáčku, dobrá otázka, vlastně, že, jestli můžou být. Ehm, jak to říct, ty ehm, já třeba, když, když nabíráme lidi do týmu, tak nikdy neřeším si Vůbec, jako absolutně. Navíc já jsem nikdy nenabral nikoho přes LinkedIn nebo nějakou agenturu. Jako ano, za začátku, když rozjíždíš něco na novo, tak potřebuješ jako někde začít. Eh, takže pro mě první filtr je to, že si jdem sednout a pokecat. A já tam položím jednoduché otázky typu, jak řešíš problémy vlastně, jo, jak funguješ v týmu. Jo? A jsou, teď, teď asi konkrétně nemám v hlavě, mm. na, na, co se všechno ptám, ale mám jako pár směrodatných otázek. Vůbec to nesouvisí s prací v uvozovkách, ale s tím, jak ten člověk přemýšlí. Takže mě jde o ten charakter toho člověka. Další kolo většinou bývá už jako víc technický, protože já jsem v tom technologickém světě, takže od vývojářů přes, já nevím, produktáky a tak dál, vlastně to je moje parketa, designéry a teda, tak eh, to pak teprve se v druhým, třetím kole dostaneme k nějakému zadání nebo k nějaký technologický nebo nějaký profesní jako eh, zdatnosti v uvozovkách. <laughs> Ale charakter je základ. Ty se taky hodně věnuješ kreativitě, hledáš uh -huh. do týmu lidi, kteří už jsou kreativní, nebo vlastně tím, že jsi schopný lidi kreativitu naučit, uh -huh. tak je ti to vlastně úplně jedno, protože, řekněme, kreativitu, pohoda, to já vás naučím. <laughs> Hele, paradoxně kreativní jsou všichni, kreativní jsme všichni. To je, to je vlastně jako, že dýcháš, to je jako, že vlastně jako to, to je úplně to je základní skill, který máme všichni v sobě. Jenom bohužel z nějakého důvodu jsme o to přišli nebo zapomněli, nebo já většinou říkám, že jsme kreativně impotentní, že nám usekli koule v vozovkách někde na školách a tak dál, protože opět vracíme se k tomu vzdělávání. Ono, když sedíš v lavicích jako 10-12 let a prostě jenom drž pusu a krok a poslouchají učitele a učitelku a oni ví nejlíp a vlastně přijde písemka a tak dále. Takže ono ti to moc opět tu kreativitu naposouvá. Takže vím, že všichni jsme kreativní, ty lidi nastoupí a paradoxně mezi vývojářem jsou úžasní kreativci, protože tam to je taky o tom, jak to prostě napsat, jak to vymyslet. Tak, tak, je, to, je to o spolupráci. Já, nikdy vlastně tu kreativitu netahám na první dobro, že pojďme teďka udělat, ale samozřejmě to je, to je energie, to je nějaký proces, má to prostě nějaký postup, metodiky, že nějak jako třeba design thinking a tady ty věci, kde jako ti řeknu přesně krok za krokem, co máš dělat a tak dále. A to jsou všechno už ale nástroje potom. Důležité je, že těm lidem řekneš, jako, hele, ty můžeš taky vlastně, jsi taky kreativní. A oni, aha, no víš. Jo. Ještě přijde zajímavý, že se několikrát zmínil, že vlastně hrozná síla je v tom týmu, v té tý skupině, v tom, když lidi tvoří něco spolu. Já jsem třeba tebe vnímal na tom pracovním trhu jako jednotlivce. Jo? Mm -hmm. jako, vidím tvůj značku, vidím mm -hmm. to, že děláš nějaké workshopy, mm -hmm. že děláš vzdělávací aktivity a tak dále. Jak to třeba řešíš ty, nebo jak to můžou řešit lidi, kteří jsou na volné noze nebo jsou často sami, aby se dostali k těm benefitům spolupráce a týmu? Jasně to je druhá, první, první úroveň, co jsem jako vlastně tady zmiňoval, a to je práce sám ze sebou vlastně a nějakým způsobem přijít na to svoje autentický já. Pak je druhý level a to je práce v týmu. A, ta, a, a to neumí nikdo. Upřímně, to fakt neumí nikdo, protože to je tolik jemností, tolik, tolik detailů, tolik věcí, které ti tu energii můžou rozbít, že já na to mám další modul, prostě říkám tomu mi 2.0, zase jsou to nějaké různé školení, workshopy a je to o tom opravdu o té dynamice a to, že seš freelancer, to vůbec přeci neznamená, že nejsi schopen jako s někým spolupracovat a vytvořit pracovní skupinu, nevím, na bázi projektu a tak dál. Tam to není o tom, že jestli umím, nebo takhle, jestli eh, jdu pracovat do projektu a tak dále, ale o tom, jestli umím, jestli to prostě zvládám, jestli, jestli vím, co to je, co to je prostě jako <laughs> empatie, jestli umím dávat ty feedbacky a přijmout ty feedbacky, jestli jsem schopen tím, že něco udělám, řeknu, toho druhého posunout, tím, jak se chovám, jaký mám postoje, názory, hodnoty, jestli máme společnou vizi, a tedy, a teda, teda. Čiže tam je spousta věcí, který, který na první pohled to nevypadá, jako, jak říkáš správně, já jsem v uvozovkách solitér poslední dva, tři roky, když vlastně vždycky jsem ty Větší projekty dělal v týmu, protože ono to jinak nejde. E, se Říká, že když chceš jít někam rychle, tak běž sám, když chceš dojít daleko, tak běž s nikým. Že jo? Takže, takže já vždycky chci dojít někam daleko, i když vlastně ze začátku se snažíš být rychlej, ale ono bez té spolupráce to moc nejde. No. Hmm. Jedna z těch klíčových částí tady tý práce v týmu, a taky jsem si všiml, že o tom mluvíš, že. Jako nějakým způsobem zvyšovat, ty tomu říkáš, emoční inteligenci, a, ale jako myslím si, že to líp vystihuje to pochopení druhých lidí. Mm -hmm. Jak na tomhle pracovat? Jak víc chápat jiné lidi? Protože další, podle mě, oblast, která ještě je v tom našem jako životním stylu, kdy vlastně spěcháme, že staráme se hodně sami o sebe, o své potřeby a tak dále. A myslím si, že možná netrávíme dost času nebo úsilí tomu pochopit ostatní mm -hmm. lidi. Mm -hmm. Tak e, já se na to dívám z úhlu, nebo jako, z pohledu leadershipu a bez vedení lidí, protože to je za téma, který mě extrémně baví a myslím si, že jsem schopen k tomu něco říct, udělat. A, e, e, a nejsou to jenom jako opravdu kecita, já mám prostě stahy s lidmi, se kterými jsem pracoval 15 let a třeba mě za posledních 10 let z mého týmu jen tak nikdo neode, neodešel. Jo, ne, ne, neřekne mi, hledu, protože jsi prostě blázen nebo že se mi tady neba, nelíbí. Posunuli se ty lidi, třeba šli jinam za lepším, jako super, to je v pohodě. A to mým cílem, jako, jako že, vlastně líder toho týmu, vlastně ty lidi posunout a najít to jejich nejlepší. A na tohle otázku, no, těžko, je, jako, těžko říct, no, jak to, jak to, jak to. Nebo spíš mi řekni, jak, jak jsi to myslel. No, třeba. Jako třeba sám cítím na sobě, že je to něco, na čem bych chtěl zapracovat, víš trošku, trošku jako líp chápat druhý lidi a přemýšlím, jak možná prakticky jo. se k tomu dostat. Ale tam je věc, kterou jsme tady nezmiňovali, a to je důvěra. Aha. Obrovský obrovský, vlastně velký problém. Jo, vlastně, jako, že, eh, Bohužel důvěra jde ruku v ruce s, s, se, se strachem a s tím vlastně, co kdo udělá v tom týmu a tak dále tam, kde není důvěra, tam prostě důvěra tam tak neexistuje, žádná empatie, nic, protože ty lidi se bojí. Vlastně není důvěra, je tam strach a končíme. Takže základ vždycky pro ty tý týmy říkám, ale pojďme stavět vlastně znovu od, od, od jako vlastně úplně od nuly a pojďme, pojďme stavět jakoby, tu důvěru. Samozřejmě, jestli se na to díváš ty jako sám, teďka dán, jak to má udělat, tak zase tam to není úplně o té důvěře, ale o tom strachu. Já si myslím, že musíš překonat určitý nějaký strachy vevnitř a říct, tak já opravdu fakt chci ty lidi chápat. Jo, a samozřejmě někdo to má od, že od Boha dáno, že vlastně má to empatii, což já třeba mám extrémně silnou a já nepotřebuji mluvit s hmm. lidma, já se podívám a tak nějak asi cítím, kdo do co a tak dál, ale eh, eh, chce to, Chce to překonat ten vlast, vnitřní strach, že je to v pořádku, a chtít těm lidem naslouchat. A ne, že poslouchat. Je trochu rozdíl, jako opravdu naslouchat, napsat si poznámky, pamatovat si to. Jak já vždycky říkám, jestli chceš třeba vést lidi, tak musíš si na ně udělat čas, jako tým A to prostě bez toho nejde. Pokud na, na lidi nemám čas, tak to nejdu dělat, jdu dělat něco jiného. Tu se zavřít do svý kanceláře a budu super úspěšný v tom, co dělám, ale nevedu lidi. Jo? A jsou to takové různý vlastně jo. roviny. Mě to připomíná vlastně v posledním díle podcastu tady Ondra krátkej říkal, že mm -hmm. u něj to třeba hodně vychází jako z upřímného zájmu, vlastně jako jak věci fungují. A, a jde to vlastně i k těm lidem, jako ve chvíli, kdy se upřímně asi zajímáš, proč dělají to, co dělají, mm -hmm. jak, jak to fungují, jak fungují ty lidi a tak dále. Tak no, je to určitě taky ta cesta. Hele, tam, já třeba mám tři, tři jednoduché otázky a ono to hodně vychází taky z toho očekávání, co, co máme obecně. Jo? A říkám, hele, co očekáváš od, od, nás, jako od firmy, nebo od, od, toho, že tady stavíme nějaký produkt, pak co očekáváš od nás, jako od týmu, od lidí, a pak co očekáváš sám od sebe, že tomu dáš. Jo. A tyhle tři otázky, které dostane u nás nebo u mě vlastně v týmu úplně každý, protože tam se to všechno, dá se říct, hezky nastaví, vyčistí na začátku. A, a, pak jedeš vlastně a, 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 pak pracujem. Pak pracujem a já vím, že ten člověk očekává XY a je třeba mu jít jakoby naproti a pomoct mu. Jo, nevím, jako nemyslím si, že by na trhu existoval někdo, kdo, kdo prostě stejně přesto všechno řekne, ale je mi to jedno, já ty lidi neřeším. To je krátko zraky, stejně nikam daleko nedojde. Jo, a takže tak, no. A pak je další věc důležitá a to je nějaká společná vize, velká vize, taková ta Mission Impossible vize, kdy vlastně řekneš, ty to nedáme. A ty bláho, to je prostě věc, kolem který já lepím veškerý týmy. Jo, to je velká vize, je věc, kolem který ti prostě přijdou ty zajímaví lidi a chtějí to dělat. Musí to být ta, ta ten, ta, ta střela na měsíc, víš, jako ten Moonshot, ta Mission Impossible, nemůže to být jako vybudujem tady Nejlepší agenturu v Praze? <laughs> uh, nevím. To nemotivuje ty hračky. Já mám rád velké věci, protože ono dáš velkou věc a pak k tomu nějaký plán, nějaká strategie, nějaká mise, která je rozdělaná do vlastně Milestonu a jedem. Uh -huh. Ale ta velká věc, kdy vlastně řekneš ne, Praha je nám malá, Česko, Evropa je nám prostě všechno malý, jako svět je nám malý, chceme měsíc, tak ty ty chceš ty nejlepší na trhu. A ten, kdo o sobě ví, že nejlepší, tak ten vlastně nepůjde za nějakou proměrnou vizí. Ty lidi chtějí fakt velké věci, ale ty taky chodíš po trhu vlastně se srdcem v dlaní a říkáš, ale upřímně to chci dělat, není to kec, není to bullshit, chci to dělat a scháním nejlepší lidi a myslím si, že jsi skvělý fit, pojďme se o tom bavit. Jo, a já to takhle dělám aspoň, nevím. Nanážíš na problémy peněz? Že jich lidi takhle jako stavíš nový produkt, který samozřejmě třeba ty peníze ještě negeneruje a samozřejmě nejlepší lidi jako chtějí, já nechci říct, chtějí nejvíc peněz, ale chtějí jako třeba tu horní hranici. Uh -huh. Nejlepší lidi, co já jsem měl v týmu, nikdy nechtěli peníze pomalu. Uh -huh. Nebo respektive samozřejmě všichni máme nějaký složenky a tak dál, ale nikdy to nebylo na peníze. Nikdy. To znamená zapojit ty lidi hned do toho, dát jim share, dát jim prostě jako část toho všeho, co se, co se děje. A, a samozřejmě základní peníze, který ví, že jim stačí na to, aby, aby vlastně ne přežili, ale aby žili, aby to bylo v pořádku. Ale ta jejich prostě jejich iskra v očích není nikdy o penězích. Já jsem zrovna teďka jako nebudu jmenovat, řešil jeden projekt, ještě jsme ho nedotáhli. Velká nadnárodní konzultačka řeší, vlastně jakože pojďme lidem zvýšit peníze, protože jim to vlastně jako udržíme přes ty peníze. Zvýšíme je spokojenost ani náhodou. <laughs> jo, že vlastně jako chtěj, chtějí dalších 20, za půl roku přijde, chce dalších 20 a pak stejně, když přijde někdo a dá padé tak navíc, tak oni půjdou. A přes peníze to je, to je jako hodně taky krátkozraký, proto ta vize je hodně důležitá. A pak dát těm lidem, já mám takovou for, for, formuli, na, nebo jako, jako svůj vzoreček na štěstí v uvozovkách v práci, a to je takzvaný sense of purpose, kdy vlastně těm lidem dáváš jasně najevo, proč dělají to, co dělají, nebo děláme to, co děláme tak je sense of belonging, že vlastně patří sem. Je to prostě naše ghetto, je to náš prostě. My jsme, my jsme tady a stavíme to spolu, bez tebe to nejde. A pak sense of development, kdy vlastně jako rosteš. Není to tak, že dělám to samý furt, proto třeba hodně teďka aktuální téma po COVIDu je vlastně upskilling, reskilling, tím se já dlouho zabývám. A pro mě není nic jako radostnějšího, když to řeknu, než vidět někoho u nás v práci, který ho to nebaví a vlastně za třeba půl roku, za rok, za dva, to je jedno, ho dokážeš z designéra posunout na, na, produkt nějaká nebo obráceně. Jo? Nebo to je úplně jedna jako pozice. Ale vlastně pomůžeš tomu člověku, i když si myslel, že jako už dávno ví, co dělá, tak ho dostat tam, kde má ten svůj talent, ty svoje silní stránky, jo? nějaký ten reskilling jako plán nebo program. Takže to je další věc a to je ten development. Tyhle ty tři věci a pak samozřejmě na čtvrtý místě, a to já to vůbec neuvádím nikde, a to jsou peníze, které jsou potřeba. Hmm. Já jsem vlastně jednou slyšel takovou teorii, a taky mi trošku dává smysl, že často máš jako na té přímce na jedné straně peníze a na druhé straně možná nějaký smysl nebo pocit uh, užitečnosti nebo spoustu těch věcí, o kterých ty, ty si mluvil mm -hmm. a vlastně v té práci ve chvíli, kdy tam nemáš jako ten smysl, že seš jako třeba jsi prostě to 16. kolečko a vlastně vůbec jako nevidíš ten efekt tý svý práce reálně na ty mm -hmm. lidi a tak dále. Tak ty lidi vlastně pak musíš jako jim dodat ty peníze. Jo, ale, ale to je jako. <laughs> Já neříkám, že jsem spolknul jako veškerý vědomí tady k tomuhle tématu, ale myslím si, že i to 16. kolo prostě přes peníze neudržíš. Samozřejmě jsou lidi, kteří jsou tak nastavení a třeba já s těma nechci pracovat, protože prostě ne, jednoduše. A já nevím, já jsem třeba jako z dlouhý léta studoval, jak to dělají třeba v Google, jak mají ty OKRs a tady ty různé metody, vlastně jak, jak udržet motivaci vlastně, nebo celý ten tým v nějakým, řekněme, reality checku, kdy, kdy, jako furt vidí výsledek, přímý výsledek toho, co dělají. Mm -hmm. zase s psychologie, lidský mozek je nastavený tak, že má rád tzv. quick wins. A to je třeba obrovský problém, proč se lidi nemění, protože zásadní životní změny potřebují x let, 5, 10, 15, 20 let. Jo, jako to, že se něco zaučíš za 30 dní, je fajn, jako, ale to ti nic jako nezmění, rozhodně ne za měsíc. A proto třeba u takových lidí a OKR třeba mi přijdou geniální v tom, že ono se to rozpadne, vlastně co objective, key results, že ten koncept, kdy vlastně objective přijde v úzovkách ze zhora, Jo, je to nějaký jako biznisový cíl, který se rozpadne do nějakých jako, že, uh, key results, nějakých výsledků. A jeden z těch výsledků je můj objektiv. A teďka takhle hezky je to vlastně rozpadlý tak, aby ty lidi viděli, že ve chvíli, kdy já udělám něco, tak okamžitě se to projeví v tom biznise. Čili i já jsem 38. nevím kolikátý kolo jakoby v tom celém molochu, hmm. ale i to malé kolečko moje vlastně se dalo do pohybu a to rozhýbalo vlastně to celý, ten, jakoby vlastně celý, ten aparát. Nebo jo. Ještě mě pak napadá k tomu reskillingu, jak ty jsi říkal, není možný, protože ty jsi to trošku hodně říkal, že je to vlastně vždycky o tom objevení toho talentu, té silné stránky, ale Neměněj se tyhle věci v průběhu života, víš? A teď možná to není, že se ti mění talent nebo silné stránky, ale prostě se mění možná ta tvoje vášeň, nebo to, co tě zrovna baví, nebo to, kam tě to táhne. Mm -hmm. A víš, a, a, vlastně to vidím, jak u tebe, a, a, třeba si nemyslím, že to, že vlastně z začátku si byl hodně technický, jak ty si říká, byl třeba chyba jako čistě toho vzdělání, ale mm -hmm. prostě jako hold, člověk cítil tu cestu tam. Ja, ja. A pak je možná jako důležitý přesně nemít tu pevnou identitu a neříkat si, že jsem teda technický AI developer mm -hmm. nebo něco, mm -hmm. ale říct si, jako mít furt tu otevřenou hlavu a, a furt vlastně přemýšlet, kam ten kompas bude směřovat dál. A i to za tím. No. Um, zase, jako myslím si, že spousta lidí, zrovna co tě poslouchají, budou vědět, že existuje něco jako takzvaný T-shape. Eh, tím, uh -huh. jako by tým, jako tečko a já tohle hodně používám. Říkám, každý z nás má svoje tečko. jako by ta packa nahoře, ta horizontála znamená, že umíš spoustu věcí, rád bys uměl spoustu věcí a pak stáhneš tu jednu v čase a jako dolů, a ta vertikála je tvoje expertíza doména. Já zas nechci tvrdit, že tady budou všichni generalisti a prostě svět bude super. Naopak, eh, každý z nás musí mít tu svoji jako silnou doménu, a, ale ona se fakt může měnit v čase. Jo? Ne, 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 v závislosti na tom, na talentu a tak dále, ale jsou to žu, různý životní kontexty. Já nevím, no, změníš, eh, změníš prostě vztah, chceš někam odjet, chceš něco, dělat něco jiného. A taky se může stát, že najednou s nějaký vášně se objeví jako super talent a, a zůstaneš u toho. Ale tady je důležitá ta možnost volby a ta svoboda v tom, že ty, já mám několik věcí a můžu si vybrat. A potřeboval bych k sobě někoho, kdo mi s ním poradí. Třeba základ reskillingu v velkých firmách, říkám, je, dejte lidem čas, dejte jim důvěru a dejte jim seniora. <laughs> Tři věci, které se musí potkat, aby, aby se to stalo. A tam musí být ta důvěra na prvním místě, kdy já věřím, že s tebou udělám něco, v čem ty budeš jako úplně excelovat. Jo? A, eh, takže asi tak. No. Hmm. no. já se právě v tomhle podcastu dávám pozor na nějaké jako vlastně adorování podnikání. I mm -hmm. přesto, že mm -hmm. já k tomu světu mám blízko, tak vlastně nechci jako vůbec tvrdit, že to je jediná možná cesta. Víš? A, a vlastně mám hrozný respekt k lidem, který nevím, jsou manažeři a občas to potkávám a najednou si ve 40 letech řeknou, že chtějí být zedníci nebo že chtějí být zahradníci a vlastně mají jako tu odvahu udělat tenhle switch, Jasně. A, a pak být vlastně happy, že jako se kam a, a zasazuju kytíčky a tak dále. Vlastně jako všechno respekt za to? Jo, jo. Um, já si myslím, že jsou lidi, kteří jsou na to hození, nebo vlastně jako máš předpoklady vlastně být ten podnikatel entrepreneur, já nevím, jak tomu budem říkat. Mm. A máš odvahu, máš mindset, je to prostě všechno, sedí a, a, a děláš to. Mám kolem sebe spoustu úžasných lidí, kteří prostě. Čumím, upřímně, jako, jak to, jak to zvládají. A pak jsou lidi, kteří jsou super kreativní, super, ale opravdu nejlepší v tom, co dělají. Ale nejsou schopni se od, od, odpíchnout se od země, protože nejsou to ten podnikatelský typ a potřebují jít někam, kde budou mít toho šéfa, který jim řekne, prostě uděláme to tak, tak, tak. A teď oni excelují na tom. Čili je, je, dobrý mít i to, i to a vlastně taky zase důležitá věc je umět to v sobě rozklíčovat, aby si prostě třeba zjistil ve 20, že jsi super podnikatel. Vem si, že ve 40 už můžeš měnit jako svět, jo, ale jsou lidi, kteří to neví, neví to celý život a vlastně sedí někde v práci a jsou nešťastní. Jo? A nebo taky obráceně lidi, kteří vlastně dlouhý léta se snaží o podnikání, ale oni neví, že patří v uvozovkách ne do korporátu, ale prostě někam, kde už se o to někdo stará a oni jenom dělají tu delivery a dělají to skvěle. Hmm, hmm jsem jako přemýšlel, protože už se dostáváme skoro k takovému jako, víš, jako smyslu života a nějakému směřování. já, jsem nad těma věcmi vlastně hodně přemýšlel a, a, došel jsem k tomu, že je vlastně úplně v pohodě na to si způsobem jako nikdy nepřijít a, a, jenom vlastně, jako, že ten život je možná o tom tohle hledat. Jo? A vlastně nějak si jako ujasňovat ten cíl a, a, a jako snažit se budu přiblížit k tomu ideálu, ale možná, že jako ten sweet spot, já nevím, jestli to jo. nikdy úplně jako najdeš a to je to hezky na tom, samozřejmě. Jako, tak cesta je cíl, že to, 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 tady hlásá spousta lidí už x let a je něco na tom pravdy, ale ona ta variabilita má něco do sebe. Samozřejmě záleží na tom, jsou lidi, kteří to nesnáší, chtějí prostě mít ten svůj konstantní jako život a jsou v tom spokojení, záleží na ty povaze vlastně a tak dále. Já to třeba nemoc nemusím, já zbožňuju změnu, proto třeba jako i mý nejbližší kámoši, lidi, kteří jsou jako mi hodně blízký, prostě mi řeknou, ty já nikdy nevím, co děláš vlastně. Jo, a to je v pořádku. Já vlastně pomáhám, nezjištně jedu, prostě řeším, jako makám, vydělávám peníze a je to v pohodě, já nepotřebuji mít ten jako super profil tady toho experta v někde, ale ty, co ví, co dělám, tak ty, co se mnou dělají a jsme ok a jede to. A, a jsou zase, jakože, to jsem já, ale pak jsou lidi, kteří potřebují mít tu, tu nezměnu a držet se toho. Já si myslím, že je fajn, možná na závěr to se vrátí na začátek a vůbec to, že jako řešíme tady ty témata, že jsme vlastně hrozně šťastný, že? protože zase když to srovnáš, tak je spoustu lidí, kteří eh, žijou třeba v jiných částech světa a takhle a vůbec mm -hmm. jako tady naše povídání o tom, jestli dělat to nebo to by považovali za hrozný luxus, že vůbec tohle můžeme jako, eh, zvažovat, tady ty možnosti. No, to je, to, je, to je... dobrý. No. Třeba jednoduchý koncept má slovy pyramidy, že jo? To, je, to známe všichni a my jsme na vrcholu jako Evropa, já nevím Amerika, tady ten západ zvlášť tady u nás, my jsme fakt na totálním vrcholu té pyramidy, my neřešíme ten spodek ty fyziologické vlastně věci typu přežiju, mám, mám střechu nad hlavou a tak dál proto řešíme hezké věci Ono to je opravdu to je, to je, to je příroda, to je to že, se, že jsme v takovém luxusu, jo? někde jinde dva, tři tisíce kilometrů tady od nás, tam řeší ten spodek a absolutně nemají šanci na to prostě řešit kreativitu a, a upskilling a tady ty věci vůbec. Jo. Ale Marve, možná bych to zakončil, mám tady pár otázek, který jsem ti vlastně včera posílal. Napadne tě pár věcí, na které jsi v posledních letech změnil názor? E já si tady mám telefon u sebe, než bych si s někým psal, ale já jsem si to psal do toho. E rozhodně strava, jídlo, Teď tím, že jak se nám narodili kluci, tak manželka přestala jíst maso. Vlastně nedávno vydala úžasnou veganskou kuchařku pro mamky s dětma, kteří vlastně nemají jako pomalu jak vařit, neví vlastně kde začít. Tak to je jídlo. Jídlo rozhodně jim daleko mín, masa, daleko víc jako té ty, ty veganské, vegetariánské stravy. A je to obrovský vidět. Je to fakt vidět. Chcíš tak... na venek, nebo že to cítíš? Um, to nevím na venek, ale, ale já to cítím. Je, je to, hlavně já jsem začal dost jako zkoumat, jako nějaký, jsem tam nějaký půst, já nevím, zkouším jako různé metody, heknout to tělo a strava je jedna z těch věcí. Další je spánek. Já jsem nikdy spánek neřešil, ale na, na, přelomu roku vlastně před covidem nějak jako jsem si dokonce koupil nějaký hračky za dost, za dost drahý peníze, vlastně měření, já nevím, prostě frekvence mozku a takyhle věci. A začal jsem experimentovat a to je totální rozdíl, vlastně, když, máš, když měříš. Já jsem jakoby datář v uvozovkách, já co nezměřím, nezměním, jo? takže potřebuji vždycky na všechno mít jako nějaký čidla a měření. A na ten spánek, to je taky super, to je vlastně kvalita toho spánku. Co ti třeba pomohlo mít lepší kvalitu spánku, když teď máš ty data a víš vlastně, jaký mm -hmm. ty věci dělají rozdíl? Tak třeba netolik pít. Okay, <laughs> Jednoduch, <tak> to... <laughs> jednoduchá věc. <laughs> ja, ale to do něj pada <laughs> <laughs> e, Jo, Ta meditace hodně pomáhá, samozřejmě sport hodně pomáhá e, chodit pravidelně spát hodně pomáhá. Já jsem vlastně jako takový, fakt, já jsem punk takový v tom letom, že nikdy jsem neřešil v kolik, kdy, jak. Jo, a potom samozřejmě i, blbý věci typu na čem spíš, jak spíš jako a tak dále. Jo. Čili, jo, jestli větrání, nevětrání, teplo, zima. Jo, spoustu podmínek, které k tomu jako přispívají a ten život má úplně fakt, to, jako, klidně můžu říct jinou kvalitu. Hmm. Vlastně no. a, ale ještě mě zajímalo, protože já třeba jsem takovej, že vlastně usínám a spím velmi dobře, ale mm -hmm. reálně nemám ty data, jestli ten spánek je kvalitní, že jo? Mm -hmm. protože asi se, ono se to měří že jo, v těch různých fázích a jo, tak dále jo. a to, že máš 8 hodin spánku, neznamená, že máš 8 hodin kvalitního spánku. Přesně tak, to jsem zjistil taky z těch dat, <laughs> že vlastně spíš 8 hodin, ale z toho dvě, dvě, ani ne dvě, ty bylo za, za tu minutu, za, pardon, za tu noc máš třeba 40 minut. Jo. A zbytek je prostě úplně rozbitý, všechno jo. toto lítá nahoru dolů, ale vlastně 40 minut, normálně bys měl spát 6 hodin, nebo ono tam nejde o délce toho spánku, ale o té kvalitě, takže 3 kvalitní hodiny je daleko lepší než 8 špatných hodin. Jo. Takže je, to je další z těch jakoby věcí, je, se tady podívám, co tady mám dál. Strava spánek, rozhodně vzdělávání, obecně, to je téma, který já jsem věděl, řešil jsem ho dlouho. Ale to od té doby, co se taky narodili kluci, a já se třeba dívám na to, jak k ním přistupuje, že oni jsou dvojčata, člověk by řekl stejný, ale vůbec, vůbec prostě vlastně a Dudy, že jo, prostě jeden logik, druhý spíš takový kreativec a to a když jsem se na ně díval, jak k ním přistupují učitelky na, na, na tom, na, ve školce a tak, tak jsem si říkal, tak takhle ne. Prostě já nechci, aby mi z těch dětí někdo udělal normalizaci a vlastně zprůměrnil jejich jako talent, takže budou průměrní. Na to prostě fakt ne. Tak, tak jsem to začal řešit i proto ten flow koncept, co jsem zmiňoval v rychlosti a tak dále. Ale a možná, když o toho trošku zůstanu, Víš, protože už tady máš určitý, hlavně třeba v Praze, určitý možnosti, já nevím, Montessori a, a další směry. Je třeba jenom z toho, jak jsi to řešil, nějaký z těch směrů lepší než jiný? Třeba dle těch tvých představ vzdělávání? Mm -hmm. Montessori je, je dobrý, mm -hmm. samozřejmě, ale já, já sám, sám chodím na takový speciální kurz Montessori průvodce, protože toho tak trochu chci vycházet. Ale ten starý způsob mi přijde úplně mimo, protože už je tady přes 100 let jako by, a my jsme se úplně posunuli nikam jinam. Těch, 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 ano, těch přístupů je několik. Základ je svoboda. Základ prostě je možnost volby u toho dítěte a základ je ta důvěra, že já ti věřím a dávám ti dů, svobodu tam, kde jsi schopen přivzít zodpovědnost a mluvit těm dětem vlastně tím letím tempem a neříct mu, já vím, ty nevíš a uděláš to, co ti řeknu. Jo? Čili to, to, je, ať už, ať už se to jmenuje ABCD nebo Brambora, to je úplně jedno. Tam je důležité, aby to dítě vlastně se cítilo, že opravdu je samostatný a ono rozhoduje o tom, co chce dělat. A z toho pak vychází vlastně všechno. Já jsem to viděl v těch skandinávských zemích, kde jsem studoval. Jak se to řešilo vlastně na té vešce, ale pak jsem se díval dozadu a ono se to tam řeší na všech úrovních toho vzdělávání. A to mě od roku nějakého 2013 14 to změnilo náhled a, nebo pohled na to, jak to děláme tady u nás. Já jako nechci znít, že vlastně děláme to špatně, ale je tam obrovský prostor pro zlepšení. Mhm. Takže vzdělávání a, a pak tady mám věc, věc typ, jako že vlastně změnil jsem názor na leadership jako takovej. A se vší úctou ke všem na trhu. Myslím si, že jako málo kdo tomu rozumí. Málo kdo prostě se na leadership dívá, že to je jsem tady kvůli lidem a ne, že jsem tady kvůli biznisu a kvůli KPIčkám a kvůli vlastně targetům. Ale líder je vlastně je o lidech a ne o nějakých jako výstupech a tak Protože když máš správný tým a umíš k ním správně přistupovat, tak oni ti ten výsledek doručí. Jo, a jako je obrovský rozdíl, ne, ne každý zase chápe ten, tu důležitost nebo vlastně ten rozdíl mezi vedením, řízením lidí a tak dále. Čili to je zase téma, který já jsem třeba řešil dlouhý léta, ale teď v poslední dva, tři, čtyři roky jako fakt hodně to hrotímáš. máš a vidím, vidím to, jak se to dělá v Americe, jak se to dělá v zahraničí a jakým způsobem se k tomu přistupuje tady u nás. Mm -hmm. Tak e asi, asi, asi tak. <laughs> Ještě ta jedna otázka je e, vlastně nějaký hloupý, iracionální nebo střeštěný věci, které děláš. Jo, třeba? to je pravda, mám, mám to tady. <laughs> e, nevím, jestli to je hloupý, ale baví mě jako diverzita, takže já fakt dělám toho hodně. Jo, a to je to, co jsem říkal před chvílí. Jo. Mám jako lidi kolem mě pomalu neví, co dělám protože tamhle prostě stavím e -sport. projekt s jedním kamarádem, pomáhám mu, tady mám flowberry, prostě koncept těch školení a, a, a Eh, ta workshopu a tak dál. Nevím, tamhle dodělal jsem minulý rok eh, certifikát jako osobního trenéra, že jo, jo? Do toho dělám Montessori, chci založit školu, prostě je toho jako X a myslím si, že jeden život bude fakt málo na to, jako všechno dotáhnout do perfektního konce, ale baví mě to a myslím si, že to je, že to je v pořádku, jo. Možná, možná to zní jako šíleně, ale baví mě dělat eh, různé věci, a je to šílení. Eh, objímám stromy dost často, když ve městě. Okay. To fakt lidi čumí. <laughs> Podivín. Eh, Tady mám. Eh, kupuju kafe cizím lidem. Aha. Jo, to, to, jsem někde viděl, nevím, a to mě baví. Jako třeba stojíš ve Starbucksu, já teda moc nechodím, protože to kafe je jako žádná extra třída. Jo, ale tady třeba jo. jo kdekoliv. Jo, a člověk přede mnou, nebo většinou teda ty za mnou, Aha. tak jestli si nechtějí, jako jestli chtějí jako pozvat na kafe. Málem jsem dostal facku <laughs> od jedné paní, co si to dovoluju. Ale stalo se to, i zkrát lidi se chtěli vyfotit, kdo jste, co jste, jo? a prostě úplně náhodně jako se seznámí s někým a dělám mi to radost, je to taková prostě sranda. No. <laughs> takže to, to je to. A pak dělám takzvaný váleček doma s dětma. <laughs> to je co? <laughs> je to, že se, že, že na, na posteli se prostě válím a dělám takovou rolbu a oni v té země musí skákat, takže většinou to dělám tak tak vlastně randomize, že vlastně nemají šanci mě přeskočit, takže spadnou a já je přejedu. <laughs> a jsem z toho úplně hotový, jakože mají z toho Vánoce. <laughs> ok, super, super. Hele, možná úplně na závěr pár věcí, z kterých jsi momentálně nadšený. A, a je mi jasný, že tady asi tě budu spíš muset limitovat, protože spoustu lidí pochopilo, že těch věcí bude hodně. No, no jasně. E, tak děta, děti rodina. Hmm. Rozhodně, to je prostě radost a nikdy bych nečekal nebo neřekl. Já jsem věděl už od malička, když mě bylo deset let, tak když se tě ptali, jako, nebo mě ptali rodiče, nebo tak co chceš dělat, až budeš velký, tak já jsem říkal, já chci být táta. Já jsem viděl, že chci mít rodinu. A takže dětská rodina pak hnedka jsou lidi, kterými jsem obklopený. Jako v mém životě ta transformace probíhá tak nějak neustále. A pořád to čistím, a ono se to jako vlastně staví i k lidem, Jo Ty, co mají přidat nějakou hodnotu do mého života, tak zůstali a jsme spolu, ale objevil se teďka úplně třeba. Teď momentálně mám kolem sebe nádherní lidi a je to úplně úžasný. Mm -hmm. Pak projekty, ano, na kterých dělám, <laughs> ty mě baví, to bych jinak nemohl dělat. A taky tady mám, eh, mám taky jedno obecní nebo jednu obecnou věc a to je, mě baví ta moje cesta. Jo. To, když se fakt já jsem dostal nabídku dokonce jako natočit film od jednoho, nechci teďka jmenovat, jako režiséra u nás známýho. E, a já si myslím, že vůbec, jako, jako jestli někdy, nechci, aby to bylo o mně, ale chci, aby prostě někdo věděl jako cestu něk někoho takového imaginárního, inspirovat lidi. Ale já, já když sám se na to kouknu, tak je to prostě úlet. Jo? Ta cesta, ty změny, furt, furt se něco stalo, děje a myslím si, že furt se něco dít bude. <coughs> Věřím v dobrým pozitivním. A takže celkově ta cesta, to je, to je super. Super. Ale Marve, kdyby tě někdo třeba chtěl sledovat nebo trošku sledovat, co se u tebe děje a co se vyvíjí na těch projektech, je nějaký místo, kam můžeš nasměřovat nějaký. Tak můj LinkedIn, Aha. já jsem jestli je něco, co neumím, a to se přiznám veřejně a to je o sobě mluvit. To je i možná tím to jde roku v ruce s tím, že nikdo neví, co dělám, ale vlastně. Um, asi nejspíš LinkedIn, já nejsem zase takový velký toho, že bych tady Instagramy a tak. Mám Instagram, Marv Šamán, má to mě jako každý jako najde. Mám tam 150 lidí, takže to je docela dobrý. <laughs> Ke mikroinfluence. <laughs> <laughs> Přesně. Ale je fakt, že spíš ten LinkedIn a možná, když prostě pochopím, že to je důležitý, tak začnu dělat i další kanály. <laughs> Super. děkuji ti moc za rozhovor. Já si myslím, že jsme vzali hroznou šíři témat a doufám, že si z toho každý třeba vyzobal ty kousky, které jim zrovna dávaly smysl nebo který třeba zrovna řeší ve svém životě a, a děkuji. Mm -hmm. Já díky moc a doufám, že to nebylo jako dlouhý nebo nudný. A chci říct jenom, kdyby kdokoliv cokoliv, tak přes tebe nebo přes ty, přes ty sociální média moc rád poradím, pomůžu. Díky za pozvání.